Čau, čau, já ti vítám, dneska jdeme další roce Hybrova Stars a dneska, nebude to opening, ale otevřeme si prostě tři boxy, ale ještě si odehrajeme nějaké ty star tokeny. Už mám na Jacky Trapavé 3 a už je to lehčí získávat ty pohárky, no. To je tahle mapa, to je taky dobrá. Plně, ale není to úplně na browsery na blízko. Ne, on ten Pavr odskočil k ní. Netrefí mě, na to je moc tuhá. To je moc. Frank ne, to je Jesse ne. On má skin a místo se všichni platí s tím Frankem. Moje pitičko, škoda nám, ale bacha, tyk ne, to je Jesse ne. Je to aj tyk? Ne, je to Jesse ne. A možná to byla i ty, já už nevím. Prosím tebe, zdrhej, já tě ta Piperka netrefí. Prosím tebe, vteřina, yes. Myslíš, že mi to budou čekat? No, Piperka, ty vado. Netrefili mě. Ale nechci prozradit tu moji max, i když už jsem ji prozradil, ale to tykať. Tyku, ty jsi mrtvý. Díky za power. Ale já jsem taky mrtvý. Tude tu. Ježiš, pítičko, ne, zdrhej, prosím tebe, zdrhej, ne ta. Ne, ta, Rouzo, ty jsi to neměla být, Rouzo, ty jsi tam neměla být. Chápeš, to neměla tam být. Nevadí, jdem se otevřít freebox. No si 4 coinů. Pavl na Jacky rovnou a 10 pavl na flinkáče. Koupíme pár bety na penny, protože ty už vlastně taky budeme mít skoro na max. Máme i na pavlu 8. No, ježišmarja. To jsem omylem vyfotil, jo. To já jsem na tom omylem zmáčknul. Nevadí, jdeme další hru, tu už doufejme vyhrajeme, když jako Jacky je tam na blízko, na téhle mapě na blízko, tu je dobrá a jiná kata Piper, když tady to úplně, to je začátek snů, tady miluju, když se spavuju tady na začátku. Tak to rychle zničíme jako na 5 rán, ta Jacky normálně má damage a každého dá, ale teďka, když rozbíjí Česku, tak to je ubohý. Nebo můj power je ubohý, jo. Ne, Jacky, ne, můj power. Kolik mě netrefí. To je příliš tuhej. Ale já ho tam přesto nemůžu trefit, je škoda. Tak tu prostřeluju. Obo, ten si šel na talíř. Krásně. Pojď sem. Jež bí. Beautiful. Ta bíjí mojeho teammate zabila. No, já se jdu schovat radši tady za to. Tak. No. Barley už se spavuje. Otázkou je, kde je ta bíjí. Ona bude tam. Barley, tam dostal od zóny. Karl Bustli. Doufám, že mě neviděl. Už to tu prohledává a jeho teammate. Co to bylo? Na jednu ránu. Jím se tam spavujou pitíčka ti se mají. A showdown. No. Ale rozbila mi to tu. Tak to bude ještě. No a tak to jsme prohráli, no ale se pořád přeci jenom snažím. Ale konečně star token. To je velice úspěšný. Vidíte úspěšný, neúspěšný. To je čeština prostě, no. 14 coinů, 8x tara, 25x Frank. No, zase Frank? Tam byl, v tom boxu byl předtím taky Frank. Tahle mapa na Game Grabby se mi úplně, úplně nechce hrát s tou Jacky, protože já ji mám rád, aby mi tady brawler na ní je dobrý. Každý může být dobrý, ale
Pro mě tady nejlepší by na Arouza. Když má Arouza ten gadget, jak to spojí tady ty křovy, no tak to je úplně... To... O, Mortis, ten přišel taky na talíř. Ne, dva proti jednomu, to se nedělá, to je proti pravidlům, to není fér. Ale Jasmine, hry něco, ty tam jenom pochoduješ. Ne, to chcípáš. Bum, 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 to je mrtvá. Pokud je ten mrtvý, říkám. Ne, já beru gemy, já beru. Ty chcípneš hnedka, nebereš gemy. Jsi mrtvá chcípačka. Ou, ou, ou. Dám radši štít, nahodím. Ne, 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 ne. Pokáči, pokáči, vykyl to tu. Máš tu turetu a jí. Probohaň, zabij někoho. Nezdrhej, ježišmarja. Proč zdrhá? Jako byla tady moje chyba, ale... Proč zdrhá? No, tak tebe si přitáhneme, když byl u mě, takže... No, Morty se zabijem. Budu tady... A, teď jsem se prozradil. Tak pojď, Morty si. Bum, bum, bum. Jezezezezez, ne, ty vado! Ale proč tam ten poko... 7-7, teda 6-7. My jsme to dotáhli. Kde si nadrží věmi, aha. Oh, oh, ne, Mortis, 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 teď, ty, tak, teď, kvůli tobě to zase, to teďka, po, a prohráli. To mě nebude čekat. No, tak poko čekal, ne. Spíš mě poko viděl. No, ta si šla na talíř, krásně. Měl jsem nakonec na sobě 13 gemů, i když mi to psali jenom 11. Jsem ty gemy vzal poslední chvíli, takže... Poslední box dneska. 16 gemů. Trikrát lám. Bez Franka, přepište dějiny. Star Power. Už přidaj tu Danu k děsí. Mně se ten skon líbí. Hlavně ty žaludy. Já mám prostě tu retu ten žaluc a jak střílí žaludy, to se mi teď líbí. Oni mají blbší tým. Co myslím, ale blbší protože se jim nabíjí pomalu střely, bych řekl, ale nebo protože mají Abita a ten, než tam dojde k tomu trezoru, to taky chvilku trvá. Ale když tu je na tom trezoru, tak to dává dobrou damage. Excelentní damage. Ne, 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 ne. Čekaj si do mě, já nechtěl jít do trezoru. Oni nám ubrali 39%, to je dost. To je dost. Těm, co my jim... 17, byla 17. A Brka dám na 3 rány. Dobře, tam. Lezla tam ve správnou chvíli. Dobře, dobře. Takže tak. Jde nám tam dávat. Tam je bo na trezoru, aha. Já si pořád říkám, kdo tam je. Ten bo jí zabil. Pane bože, pane bože. Boje, tvoje chvilka skončila. Bombičky. Zabij. Pemko, pro boha. Prosím tebe. Jo. Přepiš teď. On je zabil. Bombičkama. Děláte si ze mě. No tak to jsme prohráli. Pane bože, co to mám za tým? Jako nechci si stěžovat úplně za tým, ale jsem měl vůbec nějakého Frika v týmu, to si ani nevšim. Nejvíce zlobím na tu Pemku. Mně se nechce hrát další hra. Ale musím to udělat. To prostě, ježišmarja, Barley. Konečně. A když ta Penny, když někdo bude stát před tím trezorem a jak ona hituje víc věcí, když stojí pak za ním, to by vlastně mohlo se dobře využít. No. Ne, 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 ne. Ježišmarja, ten nám tu dá ten nejbyt. Co jen? Dobře, tušňáka zabijem. Říkám, že tušňáka zabijem, ne, tak ho zabijem.
A jim tu dát, ooo, oh, teď tu byly krásně. Jej, počkej, tu je tureta. Malý tučně. Ou, Piperka mě netrefí. Piperina. Vedeme, ale nějak extrémně ne. Ach, dobře, tureta od Penny tam něco, ne. To nebyla od Penny. Nebo jo? Možná ultimátka od Barley. Počkej. No tak když jsi afk, no tak. Mně se tak moc nevadí. No tak tam duš nějakou. Aspoň trefím trezor. Aspoň jednou. Dobře, ten kanon to dobře postavila ta Penny. Dobře. A tuš nějak. No. Ta Piperka mě netrefí. To bylo jasné. To je levá. Neříkám, že já se za Piperku nějak trefuju. Ou, teď nám tam někdo dal, ten A-bit. Sem. Dobře, proč tu ultimátku? Jo, trefu a je to trezor. 20%, 18. Penny chcípla, 14. Pojď sem, dušňáku. Pojď sem, říkám, Piperka. 6, 3 hity, ještě jeden. Ne. Pane bože, ještě 3krát to musím trefit. 3krát. Jo, tak to jsme už asi vyhráli, to už nemají. Otřed na životu, pane bože. No, tak výhra je tam. Ale já to chci zničit, já nechci skončit 8%. Jo, ještě jsme to zničili, vteřin. Ale bylo to těsné. Bylo to těsné. Ale stihli jsme to. Já bych tady pro dnešek ukončil a doufám, že se ti tohle video líbilo. Dej tam like, dej mi odběr a těším na další video, zatím se měj a čau.